Zuzanko, prosím tě, budeš už tak hodná a vrátíš mi ten vozejk. Už mě sakra bolej nohy. Říkala si, že ho chceš půjčit jenom na chvíli a sakra už na ním dřepíš ale půl hodiny. Kurva, vždyť já nemůžu chodit. Ale Miloši, sakra, vždyť si mě ho půjčil, že když bude projev, tak na něm můžu sedět. Tak pěkně stůj. Zuzana, ale fakt vrať mu ho, však pozri se, on nevládze, on je trošku starší člověk a takto si z něho robíš prděl, normálně mu ho vrať. Eduarde, ty sa do toho nepleť, my sme sa s Milošom dohodli, že mi ho požiča a teraz ma už otravuje. Zuzanko, ale řekl jsem 5 minut, sakra. To nemůžeš takhle dlouho sedět. Já ho mám taky vyžívané a mě už je kosa, sakra. Pusť mě se mnou, nebo tě vyhodím. No Miloš, toto jsem si o tebe nemyslela. No ještě, že končíš, sakra. Ten Petr, teda Pavel, to je úplně jiný člověk. Ten aspoň vydrží stát chvíli. Ale ty, Zuzanko, ale já už mám navyše pár let, sakra. Pusť mě sednout, dej mi ten vozík, nebo tě udržu do tváře. Tohle to holí. No Miloši, tohle jsem si o tebe nemyslela. Zuza pustil sánut, kurva, však nám tu odkvecne a kdo ho bude sbírat? Edo, ty se do toho nepleť, to je mezi mnou a Zuzankou, sakra. Dá mi už ten vozík. No na, chod si. A je to dobré také vyhrievané doriť, normálně mi to stápa sadielko. Ja, ještě ma nehaj trošku, Miloško. Zuza! Dobre, idem. Počúvaj, Miloši, já mám pro tebe takový dárek. Já jsem ti normálně koupila jednodňový ski pas. Nedělej si ze mě piču, Zuzano. Jak já můžu chodit lyžovat, sakra? Když já se pohybuju na vozejku. Dělej, co chceš. Ale prostě máš to dárek, můžeš se jít lyžovat. Pusť mě sednout a ten skipak si může strčit do prdele, sakra, vždyť já nemůžu vůbec chodit. Ale Miloši, prosím tě, takovýhle moderný vozík, to tě vyveze i na svah, sakra, a tam si můžeš vydat lyže alebo snowboard a můžeš se spustit. Pusť mě sednout, nech můžu dokončit ten projev a můžu odprejsknout, protože už mě fakt sereš. A je to ty tady nekoukej jak taky vír, sakra. Odprejskni alebo vyhod Zuzanu. Miloši, já ti pomůžu, Zuzanka půjde za chvíli dovnitř. Protože tam má připravený raut. Tak raut, jo? Kurva, to si dám i já. Zuzanko, klidně tady seď. Já se jdu dovnitř nažrat, jo? A dám si becherovku, kurva. A pak už ten vozík nebudu ani potřebovat. Mějte se.